Čau lidi, vítejte tady u toho videa. Je to už třetí a jak jsem se koukal, neviděl jsem žádný komentář, takže vám stejně na nic neodpovím. Nebo teda v té době, když se na to podíváte někdy potom, tak už je to v podstatě jedno. Minulé jsem vám neukázal Spec Opse, ale ukázal jsem vám Pointmana, nebo to jsem vám jenom řekl, ale neukázal. Tak se vezmu jeho. A vezmu si asi F88, trošku si změním skin, teď to chci, jo. To beru podle názvu, tak zásobník, tam nějaký tady ten větší berem, nějakou pažbu jinou trošku, vezmu tuhletu, bude tam jiná ještě. Ne, tady. Vezmu to. Promění se tam nějaký ty. Moc nekoukám. Ne, to pořád stejný. Tak vezmu tu druhou teda. To nemáme další, že vezmu tohle. A hej. A barel. Abych tam nechal tenhle ten. Jo. Optika. Dobrá. Tak jdu na ně. Strašně se mi u téhle zbraně, nebo u toho teda pointmana, tam se mi strašně líbí ta věc. Vidíte, já se teď dám ten, jakou tu speciální munici. Tak tam se mi líbí, že máte právě, že brokovnici místo pistolky. Tak a stejně na ně ještě počkám. Stejně jak na nějaký noob. Tady někdo. Víte, tak kde jsou všichni? Hej, vůbec nikdo není. Voda, se radši. Vidíte, když běžím, smáčnu CTRL, tak se to slajduju tady. Hej, tak to je hajzl. Tak teď vám ukážu kamikadze trošku s tou brokovničkou. To mě strašně baví. Je to takzvaná brokovnice 870. Je to zkrácená verze. A jestli hrajete nebo znáte Battlefield 3, tak tam je ta delší verze. Hodím flashbang. Preventivně. Ha, na. Sežer si to. Si to ještě předělám rychle ten zásobník. Ne, tak měl jsem ho už předtím. Nevím, jak se mi to povedlo, ale... Ale tamhle se nám ukazuje kamarádíček. Tak já jdu na něj. Přísám, že tě sejmu. Do prčic. Já není s tou brokovnicí vlítnu, ale to bude mít až za ušima. Si zastřílím trošku, snad ten vrtulník odletí. Dobrý, jak jsem ho odvolal. Yeah.
Já jsem dám Ravena, to je takový průzkumník, jestli. On je takový průzkumný letoun prostě. Tak leď. Kdy to tady bude snad spotovat? Tady počkám s brokovničkou chvilku. A nebo? No, bravo. Tak nebudu čekat, vyhráli jsme, dobrý. Ticho tam je, tě jsem lepší. ...750, to není špatný na takovou chvilku, jak jsem tam byl. A nejsem nejhorší ze serveru, jenom našel týmu, ale to je proto, že jsem se tam přihlásil. Moc. Pozdě. Tak. Dobrý, se nám otevřel další voják. Tak ho hned vyzkoušíme. Se ještě tady na to podívám. Exhibitors. Tady. Tak jsem zvědavý, co teď bude za mapu. Každopádně Chitral Compound, tak tam se buď to tam hodí sniper, útočník, nebo ten pointman z brokovnicí, dá mě to baví s ním. Ale ještě vám ukážu tady v té mapě to špekopse. Máme ještě jednu hru, nebo dvě s pointmanem. Pak si vezmu toho novýho spekopce, který se mi otevřel. O, to je trošku buktýry, ale on aspoň bude sranda. Máme si tady tu průhlednou, vidíte, krásné průhledné maskování. Opravdu úžasné. O, nikdo mě neuvidí. Všichni si budou muset, že jsem nevinný, že nemám zbraň, ale... Já jí mít, putu. Ne, tak aha, sorry. Odkaď oni jdou? Aha, tak toho jsem si dobře všiml. Já tam nalítnu s tou brokovnicí a sejmuju všechny. Tak co, spomni se už. Ještě přehnám zásobník pro neviditelné zbraně. Tak co, jste tady někde? No tak to jsem moc dobře neviděl. No. Tak vám ukážu teda to spekopse. Spekopse, že jo. Ano, počkám, jestli to nečte. S OG. No, to je nová, ale já se vezmu. Jo, tady je to AK-čko, mě v minulém díle zastřel, kdybyste se dívali. Tak, je 36, to bych chtěl. Ale já si vezmu... asi tady toho... našel to komunistický. Tady to magazín. Receiver, nic. To nechám. Tady ten je dobrý, tyky, všechno je v pořádku. Tak já na ně vypnu. Vy buddy, co furt umíráš? Jo a jo, tady to speciální schopnost je, že když zmáčknete C-čko, ho zmáčknu teď asi už. Tak vidíte tamhle ten fialový flag hnusnej, tak to je nepřítel, kterého musíme smazat z povrchu zemského. Jo, tak já si tady počkám. Dobrý, už se to vybombilo. To tam umístím někdo jiný. Jak to všichni hned umíští, jo. Tak mě jestli co nebyl první. Už se nejdu kouknout. Tady je jeden, nejsi. Hej, tak co? Jeden život! Jeden život!
No, tak dobře, jak chcete, já vám to nedaruju. Jako já vám to nedaruju. Co tady koukne? Jako jsem tady neviděl. Co tam není, ale... Já jdu ty bomby pryč. Podávám jenom tak, abyste to viděli. Tak asi naběhme tady na to. Na ten není tady nikdo, je to dobrý. Oni zase jsou PETN vybušněné. Tady se nějaký montáž. Jo, tak dobrý, zabil jsem ho, on zabil mě. No a čekal jsem zrovna na dobrém místě, no. Spawnu buddy mu, aspoň mu zachráním krk. Koho tady nevidím. Tady jdu, myslím, skryju. Nebo ne, já mám jedu. Ty fašouny tam. Tak co, kde seš ty uchyláčku? Kam se schoval? Dobrý, vyhráli jsme to. Tak rychlý. Tak to dáme ještě jednu. A dneska je 23. To je už vlastně druhý díl, který jsem dneska natočil a ještě dotočit z Minecraftu, takový kamoši mi dali dárek, takže se na něj jdu kouknout mapu s dárkem. Bo nevím, oni to vlastně možná nahráli na server, tak se půjdu koupit. Tak. Bla. No tak, bodu moc nemáme a zrovna kladný skóre taky ne. Ale tak, jde to. Crystal Compound, to je skvělá mapa. Ale teď se vezmu už sniper, protože jsem vám všechno ukázal. Aha, vezmu si Solaru. Moji milovanou. Zkoumím, jestli ještě nemám něco novýho. Ne, to se mi nehodí tady pro tu mapu. Tohle to je dobrý. Takhle to skvělé. Hej, tak rychle. To je moc trošku. Samozřejmě proximity mine, true proximity mine. Kde jsou všichni? Počkej, kolik... Aha, no tak on je tady jenom jeden. Odkaď to jde tamhle odsad. Už si pro tebe běž. Ach jo. Tak se zmenu pointmana z brokovnici.
Ale tamhle, vidíte ho. Oh. Neviděl mě, protože mám neviditelnou zbraň. Mě určitě neviděl. Tamhle je. Zabil. Kde je ten uchylák? Se dokoukl jsem. Chci ho běhnout tudy. Tamhle někde. Jo, viděl jste ho. Já se tady na něj počkám a mě to nebude vadit. Ach jo, tak je mrtvý už asi. Aha, no tak on asi odešel, ale vyhráli jsme. A počkej, že by jsem byl zase nejhorší. O, dobře. Ne, nejsem nejhorší, teď má úplně nula bodů. Já myslím, že už tady to ukončíme. Každopádně zase díky za každý zhlédnutí. Doufám, že jich bude aspoň 30 do konce týdne. Tak se na to ještě dokoukám. Pět tokenů, dobrý. Tak díky lidi a uvidíme se příště u toho Minecraftu. Tak čau čau.